vítám vás u dnešního videa a dneska ukážu deník malého pasroutky. Ukážu vám, jak vám budu ukazovat. Vrhneme se na první díl. Tak, tohle je jednička. Viděla se v roce 2007. A máma tomu Gregovi, jmenuje se Greg Heffley, a máma tomu Gregovi koupila deník a on si odteď do něj píše zápisky. Tak, máme tady druhý díl. Tadle se vydala v roce 2008. A jak vidíte, tady má staršího bratra Rodrika. Druhý. Tak máme tady třetí. A tadle se vydala v roce 2009. Jdeme čtvrtý díl. Tak, psí život. Vydala se v roce 2010. Tak, pátý díl, ošklivá pravda. Vydala se v roce 2011. Šestý díl. 2012. A jak vidíte, tady má mladšího bratra Mannyho. Sedmý díl. Momentík. Jo. Tak. Vydala se v roce 2013. A na 2012. Sedmý díl. Pávajkovou vozu. Tak, osmička. Fakt. Smůla. 2013. Jestli se nepletu. Tak, a tady máme devátý díl. Výlet za všechny peníze. 2014. Tenhle díl je hrozně oblíbený, kdybyste nevěděli. Tak, máme tady desátý díl. A ten se vydal v roce 2015. Nebo 16. Jo, 2015. A je to staré dobré časy, desátý díl. A jdeme jedenáctku. Všechna sláva. Vydala se v roce 2016. A můj oblíbený 12. Výlet za všechny peníze. Ne, výprava za teplem, pardon. A to se vydala v roce 2017. Kdyby se taky nevěděl, tak je to strašně oblíbený díl. A jak jste si všimli? Tak tady je Manny a tady je Rodrik. A 13. díl. Radosti zimy. Tenhle díl se vydal v roce 2018. A 14. díl. Dej malá posrodky na spadnutí. Vydal se v roce 2019, ale vím, že je teďka 2020 a
Já jsem si to dneska objednala, kdybyste nevěděli. No. A už vyšel nám dávno 2015 a možná dostanu k Vánocům nebo dřív, to nevím. Tak mám tady jako ještě na rychlovku 14. No, tak to je asi pro video, tak to je asi pro dnešek všechno. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Dávejte lajky, odběry, můžete klidně i zvoneček. Ale nechci vidět žádný dislike, já vás zabiju. Chlapa, nevadí. Tak čus.